co tak Luboš Ondráček čte, když má čas? Toto byla historická látka a máš rád historii, nebo jakýmu žánru dáváš přednost? Úplně všechno. Cokoliv. Opravdu cokoliv. I třeba motivační knížky? Jasný, všechno? Ale teď jsem četl vlastně Sharpa a dočetl jsem, je to 14 dnů, knihu žalmů. Mm-hmm. To je 150 žalmů a to teda opravdu byl oříšek. Tady je příběh, tady já nevím, co to je, to krásně to plyne, je to hezky napsaný, ale ta kniha žalmů, to bylo mnohem těžší, vzhledem k tomu, jak je to psaný a co to je, ale to tady teď nechci propagovat. To se propaguje samo už několik staletí, takže to už je provařené. To asi ne, ale tohle, takovýhle knížky, jako je Sharp, to se čte samo. Teda když si to člověk jenom čte, když to má číst na hlas, tak už je to trošku horší. Ale... A znal jsi tu knížku předtím? Ne. Takže jsem rád, že jsem ho objevil. A tak to mě napovídá další otázku, co tvoje příprava? Jsou interpreti, kteří té přípravě dávají hodně až moc a čtou si to dlouho. Jan Hartl třeba si vyměňuje nějakých 6 týdnů na to, aby se mohl připravit na nějakou četbu. Na druhé straně jsou ti profíci, kteří přijdou a dělají to na první dobrou. Kde... Když ji zabiju, bude jako ekologicky špatné. No to vlastně na to bylo brno. Já ji nezabiju. Jaký bude? Takže jaká je příprava před čtením audioknihy? Jednoduše. Jednou si přečtu knížku a když je čas, jakože teď jsem si ho udělal na to, tak 2-3 dny předtím si přečtu třeba těch 20-30 stránek, nevím, kolik jsme dělali. Tak plus minus, no. Nemusíš, to je dobrý. Já bych měl tady košilí, bych si měl. Tak přečtu si knížku, tady bylo trošku zpoždění, že jsme po přečtení začínali točit malinko později, já nevím, měsíc nebo tak. Takže vždycky předtím ty 2 dny, nebo tak si přečtu těch 20-30 stránek a to je tak všechno, co proto, jako nedá se takový pemzum textu zapamatovat. Uh-huh. I když je zvláštní, že ten mozek, byť starý, opotřebovaný, takže si pamatuje neuvěřitelné množství věcí, o kterých neví. Ono to tam někde je. Já najednou tuším, že na straně 321 ta věta mám najednou... Tuším, jak skončí, vím, jak skončí. Ono je to poznat, když si to trošku přeštu předtím, teda ještě jednou ty 2-3 dny, ale že i těch 50 stran třeba si to nějak ten mozek pamatuje, já ne. Tvůj hlas bude posluchačům znám spíš asi z komentářů dokumentárních televizních filmů a z dubingu. To si myslím, audioknížku si vybavuju jednu, to byly ty prozy Jana Čepa. To asi bylo jiný kafe než Cornwell. No tak už ten jazyk, tam to bylo hodně archaický, no. A taky těžký. A taky ten Čep má, já si myslím, nějak kolem 3 hodin, teď to nevím z hlavy. Tady ten první díl, to bylo který za jeden den. Tak, tady to Sharpova Tigra, což je vlastně první díl nějaké 20-dílné série, zatím 20-dílné, který jste dneska dotočili, tak má nějakých 350 stránek, co jsem se díval, a na minutáž to vychází zhruba třeba jak? No, kolik? No, v hrubém jsme nějakých přes skoro 20 hodinách, bez pár minut, a pak, až se to nastříhá, tak samozřejmě tak uvidíme ještě, ale moje zkušenost je, že budeme od 15 do 17 hodin určitě. Mm. Plus nějaká muzika, takový ty věci, teď to už prodloužej. Takže je to, není to krátký. A to celé je rozdělený do, kolika jste říkali, frekvencí? 10. 10 nahrávacích frekvencí. Tak, ale a časově? Jak často jste se tady scházeli? Jednou týdně tuším, jo. Plus minus. Je. No, zajímá mě, a tam to směřuju, jaký je to nápor třeba na hlasivky, dá se to... Tak je, jsi už takovej profík, jakože že to pro tebe je levou zadní? Já mám pocit, že vzhledem k tomu, že jako s tím hlasem jsem pracoval celý život, tak že by s tím žádný zásadní problém být neměl. Je pravda, že teď, jak se pokouším nekouřit, tak mě ten hlas trošku začíná zlobit. Jako chtělo by to trošku